Upozornění. Video slouží pouze pro pobavení, takže na mě nebuďte naštvaný, když hráče tvé oblíbené hry označím za Discord moderátora. Dík. Tohle je zatím moje nejlepší video, tak bych byl rád, kdyby se dokoukal do konce. A my jdeme na to. Znáte to, v klidu si hrajete. Ale pak se do voice chatu přidá on. Сын супорылой шлюхи, блять, мать твою ебал. Конченый кусок говна тупого, блять, шведская жирная, блять, 150 килограммов, хуйня. Сука, сдохни, блять, эта семья сдохнет, блять, дайте мне выиграть эту ебаную игру, блять. Valorant je sračka pro děti. Jo, tak to CS-ko je. Valorant hráči jsou přinejmenším zajímavá skupina lidí. Tak si dneska zahraju Valorant. Every kill you get, I'll give you an arara. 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 Every kill you get, I'll give you an arara. Oh, look at you go. Arara. Gunbari, gunbari. Every kill you get, I'll give you an arara. Gunbari, gunbari. Pokud se ti video zatím líbí, tak dej like a odběr. Ty vado, já jsem tak dobrý v tom Minecraftu. No, toho dám určitě. Tak pojď. No, hezky. Co, lava? Ne! Co to je? Ten má hacky! Odveta. Co? Ty vado, kill aura! Tak to ne. Tu máš. Tak pojď. Co? Co to je? Já ho nemůžu hitnout. Ne. Ne. Tak pojď. Co k tomu dodat? Hráči Robloxu nejsou úplně nejstarší. Já jsem tak dobrý. Hele, jestli mě ještě jednou zabiješ, tak řeknu mýmu Strejdovi, který pracuje v Robloxu a dá ti ban. Nevím jak vy, ale podle mě Rust je asi ta nejvíc toxic hra na světě, prostě tam ta komunita je úplně na jiném levelu než třeba CS-ko, že jo. Proč mě ty hráči furt zabije, když u sebe nic nemám? Yes! Posse Sherman. A pokud jsem v tomto videu nezmínil zrovna tvoji oblíbenou hru, tak nezoufej, můžete mi napsat vaše nápady do komentářů. Tohle video mi zabralo dost času, takže bych byl rád, kdybys na toto video dal like pro další propracovaná videa. A zatím čau!